Ale... Vešel bez mého svolení, Federico. Já za nic ne... Ty vypadni. Nikam nepůjdu, Federico je můj šéf, a ne ty. Vypadni, slyšíš? To je v pořádku, Andreo, můžeš jít. Ty zrádče. Já? Zrádce? Chtěl jsi mi ukrást Martu. Počkej, počkej. Je snad Marta tvoje zákonná manželka, nebo snad soubenka? Promiňte, pane, kotě naší situaci neformalizuje, takže jsem volná jako ptáček. Poletovat si můžeš, kde chceš, ale ne okolo mého švagra. Co? Teď odejdi. Nevyhazuj mě. Vypadni! Vždycky jsem si myslel, že jsi můj přítel, ne pouhý švagr. A podívejme. Tolik jsem se mýlil. Tolik jsem se mýlil. Tohle ti nikdy neodpustím, rozumíš mi? Kotě, prosím. Jaké pak kotě, s tím jsme skončili. Tohle ti nikdy neodpustím. Nikdy, nikdy. Aspoň ne do dnešního večera. Přijdeš ke mně do ložnice, kotě? Dobře, pane. Je to naprosto jasné. Chcete, aby se celá rodina shromáždila okolo 9:00? Promiň, ale nemohla jsem ho zastavit. Koho? Damiana. Mě teď Damiana nezajímá. Odcházím. Nemůžeš odejít, máš schůzky. To je mi fuk, zruš to. Dneska prostě všechno zruš. A na dnešní večer nic neplánuji. Proč? Chci, abys v 9:00 přišla na rodinnou sešlost. Děkuju. Nevím za co. Jak to za co? Díky tobě zase chodím. Ne, to byl ty. A šelmička. Ty jsi to dokázal. A já jsem na tebe hrdá. Opravdu jsi? Samozřejmě, že jsem. Chtěl bych ti toho tolik říct, ale maminka na mě čeká. Už musím jít. To nevadí. Je ráda, že se k ní vracíš? Jo. Na vesnici se budu mít dobře. Ale nechávám tu něco hezkého. Co je to? Ty. Ale jdi ty. Já tady budu pořád, můžeš mě navštívit. Ty mě taky. Nebo já tebe. Promiň. Ale musím jít. Čau. Hele, pojď sem, Nando. Nedáš mi pusu? No tak, kamaráde. Čau. Čau. Budeš mi chybět, Nando. Ověřil jsi to pořádně? Ano, ano, ty výsledky dostanu já. Obálka bude adresována vám. Buď velmi opatrný, prosím. Nebojte se, já jsem za každé situace opatrný. Co je, bolí vás něco? To nic, jenom mě bolí hlava. Potom mi přineseš nějaký prášek. To máte z toho, že pořádně nejíte. Víš, že nemůžu jíst jídlo, které mi tu připraví, kdo ví, co v něm je. Tožem. A to, co mi nosíš, promiň, je nepoživatelné. Dělám, co můžu, madam, nejsem kuchař. To nemusíš ani říkat, je to znát. Budu to mít na paměti, že nesmím nikdy pracovat pro francouzskou restauraci. Děkuji ti jménem vděčných strávníků. Teď mě omluvte. Nezapomeňte v 9:00 přijít dolů, váš syn svolal celou rodinu. Hezký večer přeji. Co to znamená? Takže, jaké to je? Voní to maso dobře nebo nevoní? Voní úžasně. Mám
takový pocit, že by to chtělo ještě špetku soli. Ale prosím tě, je tam přesné množství soli. Abys věděla, slečinko, solení je velké umění. Přesolené jídlo je příšerné, jasný? Co je to? Máme návštěvu. Ahoj, milý. Co se stalo? Abych řekl pravdu, tohle není návštěva. Přišel jsem pro tebe. Vy jste přišel pro mě? Chci, aby si se mnou šla do rezidence. Já se zpátky nepřestěhuju. Nežádám tě, aby ses přestěhovala zpátky. Chci jenom, abys mě doprovodila. Je to pro mě důležité. Já opravdu nechápu, proč tvůj otec chce najednou z ničeho nic rodinné shromáždění. Já nevím, mami, dojdu pro Rockyho. Cože? Proč bys chodila pro šoféra? Už to není žádný šofér, je to můj manžel. Vy sami jste mě s ním udobřili. Já jsem ale husa pitomá, to svět neviděl. Slečno Viktorie. Co tady děláte? Přišel jsem vám říct, že přijel můj tchán. Tchán? Ano. Není to váš tchán? Že ne? Je to váš ex-tchán. A lásko moje, droužku, ty jsi můj miláček. Ano, miláček. A mami, tvůj zeď se pro tebe stavil. To je milé. Ano, milé. Lásko moje. Půjdeme za tatínkem. Puste! Co tady dělá? Neodešla snad navždy? Já ji přivedl, protože jsem vás svolal ve věci týkající se právě jí. Chci, abyste všichni věděli, že jsem dospěl k důležitému kroku. Milagros, Mili, je moje dcera, ale ne před zákonem. Rozhodl jsem se, že ji úředně uznám, proto jsem chtěl, aby šlo se mnou. Ale pane, já... Líbí se ti to překvapení? Samozřejmě, že líbí. Tohle vždycky chtěla. Ale jestli si myslíš, že když budeš Di Carlo, že už nebudeš coura, to se mýlíš. Budeš vždycky jen služka. Víte, co si můžete s vaším Di Carlo? Srolujte si ho do trubičky a strčte ho své ženě, víte kam. Nechci být ani Di Carlova dcera, ani Di Carlova žena.